Ahoj, já vás tady vítám na mém kanále. Z názvu videa jste určitě poznali, že jde o moje první video. No a můžu vám vlastně říct, co v poslední době plánuju. A je to vlastně, že vám ukážu moji sbírku šlechkoníků. Určitě budou nějaké videa se šlechkoníkama. A také určitě nějaké tutoriály, různé příběhy. A bude to určitě hodně. Určitě to nebudu natáčet sama, bude tady se mnou ještě jedna moje kamarádka a já doufám, že to spolu dotáhneme daleko a že se vám ode mě budou videa líbit. Tak já myslím, že tohle video taky můžeme ukončit, bylo to takové seznamovací video, no to spíš ještě bude. Tak my se s vámi zatím loučíme a ahoj.